Odtrhovačku, jo? Odtrhovačka. Tě na to ptal, ne? Je to opět pakáčská píseň. Nedbání. Mám tady kombajna.
rozlezují novou knížku, jmenuje se Vienna Calling, možná ji znáte z televize nebo z rádia. Známe. To nejsou mušle, to jsou žvíkačky. To jsou vídeňské zdinářky. A jsem nakladatel, to je divné, říkal samé mušle, a on říkal, to jsou žvíky ty píčo. Takže budu stručný, takže já jsem trochu Němec, takže Tirchava v Rostoku, to je slovenský, to je hlavní kamarádů se stalo těhotnými, že jo? Tak, taková podsta všem těhotným v Čechách. Poční poezie na Žižkově jsem složil svá perka. Víte kamaráda, kde se nakázala nahá Němka ve spacáku. Naznačovala cosi o velikém obtiškaném pupíku. Já jsem dokoupil slova kein Angst, ich bin profesionál. Večer jsem mi dobral za nádraží. Tady jsem dal slova, jak se s ní rozloučit. Říkal jim potom, Kind, das Beste, že víš, že to není. Jasný, to je jasný. Když vyšla recenze na mou knihu, to je takový jakoby rozdíl, že to je recenze teda. Je to chápu sám, to jsou pochopil až potom ty recenzi, je rozdíl mezi vykrapovíčkou a vtipem. Takže hned chápe, že vykrapovíčka začíná dobrou pointou, proč je ztracena. Takže další povídka z mé nové knihy Jáma a rypadlo. Druhá bude Havra. Takže až stuhnou poštěváky. Představuji si květíkovou aktivistku, jak sedí ve vlaku a čte se na Gayponu článek, který je tak poradní a open, až tu nepoštěvák. Tu však vstoupí romská rodina do toho vlaku. Matka na rodu a ztrácí signál na záchod. A vrátí s očima na vrch hlavy. Ty vole, tam je to čistý, jak v nebi. To byli žalí cigáni. A ta aktivistka se zvedne, předsedníčka a říká, to je snad klišé, ne? A cigoška, klišé? Vystupuje ústí. To je hodně velký, ale science fiction. No a situace stalo, že jsem včera byl na přístavě sám sebe a byla tam moje bývalá holka s mým synem, současným mým, teda. Říkala mým rodičům, ta Eva, bývalá holka moje, teďka berou učitele bez kvalifikace, teda že vyhozou učitele bez kvalifikace a berou nás, kvalifikovaný učitel, že jo. A moje máma, no víš, ty se učit, ne, ty vole, šance, kariéra. A říkám, tu společnost jsem předplatil. Já taky. A můj syn Albert, který dělá překo 10 let a chodí na skauta. Bude krásnou větu do těch skautech. Ale marně, jo. Páťo, dneska Páťo, že Homer, jako já, Patrik, že... To je taková sranda, jako když tě z pocáku, na hejku. Hol skauty, no. Scout už nyní zaplať pámu, co bejval. Prostě se mi farový pusty, no. Tak by se lo pohl, vole, Takže poslední text té knížky, kterou vám nabízím, ještě nemá za 120 korun. Vienna Calling, je to grantu, který jsem byl v Vídni 1000. Taková pěkná čtvrka v té Vídně, tam přijel ten grant, že jo, do toho kulturního centra, říkám, tak jsem tady já, vždycky říkám těm školím, prosím od kultury. Ona, no, chcete mi Švéd, že jo?
Tady prostě nekryt, metrové to, ne, já jsem to nešel. Tak, no, já tam pustit knížky Věna Koling, to je od Falka Vyslíčka, že jo? Od Falka, čekaj, to může knížek. Ten pes z toho... Balkona. Já hodím. Já vím, ale nahodně. A zároveň pes v tom... Tady hází moudy. Počkej, nekonečný příběh, no. Bílej, pes, ale s tím jazykem. To je falkole. Mám to, hele. Věna Koling. Obraze. Ne, Věna Koling ty trdo. To mě zaleby, než jeho Rebecca Mode. Falco. To se moc mých očí je polepší. Takže, ten kasí Vídně. Ale další umělec se tady byl Němec. A čemu dali jméno, že Mirko, jako, protože hodně Němců má jméno, český jméno, nám hodně ublížili, že jo, do té války a tak dále, tak prostě Mirko, že jo. Mirko Mílke. Můj soused Mirko Mílke, jenom se živlí z Hamburgu, tak do Vína, při sledování klipu Rammsteinu se objevila v klipu Angela Merkelová a Hitler rozeštkal. No, nádherný příklad sentimentální opičky. Neboť, jak řekl on, my Němci vždycky všechno zničili a všechno jsme jen pobíjeli. To normální svině. A brečel. Byla to po rameni a povídám, to je samozřejmě pravda, ale pomni, že Německo mělo světu i mnoho dobrého. Například frakce armády. Frakce armády. Vlád samo říká, piče. Díky. Ale. Já vás všechny zdravím. Já jako Jiří Holý, jako osobní tajemník diktátora Adolfa Merkela bych vám rád přednesl jeho novoroční poselství. Nemůže vám ho přednést sám, protože je zrovna na vojenské přehlídce. Vážené soudružky, vážení soudruzi, chtěl bych vám na prahu nového roku předat co nejsrdečnější pozdravy od našeho milovaného diktátora Adolfa Merkela. Vzhledem k tomu, že náš nejvyšší a neumilný je zaneprázdněn, požádá mě, abych vám přednesl tento novoroční vzkaz. Mnoho lidí má pocit, že naše země neskvétá a nikam se neposouvá, ale opak je pravdou. Země se sune kupředu, sice malými, ale o to trvalenčími krůčky. Za poslední dekádu se nám povedlo vytvořit propracovaný systém kmotrovských skupin, které mají velkou rozhodovací pravomoc při přidělování státních zakázek a dotací. Systém se tak stal přehlednější a nyní je naprosto jasné, kdo o přidělení zakázky rozhoduje a s kým se má žadatel o zakázku pokusit dohodnout. To dříve nebylo. Vše se rozděloval systémem nepřehledných výběrových řízení, které byly nejen nepřehledné a matoucí, ale také administrativně nesmírně náročné, bez jistoty kladného výsledku. To je dnes jinak. O dotace a zakázky si může zažádat každý bez složitých podkladů a formulářů. Žádost je jednoduchá. Stačí třeba i čtverečkovaná A4. Musí obsahovat pouze, kolik žadatel žádá a kolik je ochoten přenechat schvalovateli. Velkou šanci na úspěch mají žádosti už při poměru 50:50, ale také už nám prošlo 30:70 ve prospěch schvalovatele. Takovýchto úspěchů bych mohl jmenovat více. Například jsme docílili toho, že ze zákona zmizely záruční doby, které velmi ohrožovaly stabilitu některých podniků.
Odpovědnost za nekvalitní práce, ať si pohlídá sám odběratel. Ten si musí ve vlastním zájmu všeho hlídat. Opravy v zárodce, neuměrně zatěžovat ekonomiku a státním i soukromým podnikům tak chyběly kapacity na nové zakázky. Také jsme inovovali politický systém. Zrušili jsme všechny politické strany, které nemohly přinést naší společnosti nic dobrého. Postupným seškrtáním těchto neperspektivních politických stran došlo k tomu, že dnes máme stranu jedinou. Ale o to větší. Je to strana našeho vůdce AMPS, Adolf Merkel pro sebe. Dobrovolně vstoupilo do této strany již 40 občanů naší země. Nedobrovolně potom dalších 20%. Také jsme zvýšili počet senátorů a to ze 2 důvodů. Aby si mohli lépe rozdělit náročné řešené úkoly a v druhé řadě, aby se našlo uplatnění pro všechny rozvětvené příbuzné Adolfa Merkela. Bylo také potřeba inovovat volební systém. Bylo ji nutné upravit tak, aby vypadal demokraticky a přitom nebyl ohrožen diktátorský systém. Na volební lístky tedy mohou kromě příznivců Adolfa Merkela být připsáni libovolní kandidáti napříč politickým spektrem. U těch je ale podmínkou, že mají platný úmrtní list. Pokud by byl náhodou zvolen kandidát, který již nežije, bude automaticky nahrazen nejbližším žijícím kandidátem. Naše země byla kritizována za provozování pracovních táborů. Tyto všechny už jsme zrušili. Přejmenovali jsme na skautské tábory a v posledním roce jsme zaznamenali nárůst skautské základny. A co jsme dále připravili pro občany naší milované země? Snížili jsme počet položek zboží. Obchody již tak dnes byly nepřehledné a od snížení položek si slibujeme, že občan bude mít více dříve nakoupeno a bude se tak moci věnovat více rodině. U některých druhů jsme zvýšili ceny, konkrétně u 96% položek. A to z důvodu, aby si jich lidé více vážili. Mezi zboží, kde se nebude cena navyšovat, patří lokomotivy, tramvaje, technologické dodávky vysokých pecí a portrét našeho vůdce. Důležitou změnou byl také inovační přístup k zemědělství. Nešlo jen o to kolektivizovat, ale i změnit přístup a preference v rostlinné výrobě. Jste si všimli, že v létě jsou naše lány krásně žluté, přijímat z baru řepky olejky. Ne každý je touto změnou těchto prioritách nadšen. Je nám vytýkáno, že pěstujeme málo obilí a že se řepky nenajíme. Ale v situaci, kdy naftové doly na Hodonínsku nejsou schopny kapacitně pokrýt spotřebu nafty naší armády, je to krok k ekonomické soběstačnosti. Dnes máme bionafty tolik, že si pro obilí mohou naše tanky zajít třeba do Polska, do Francie. Změny nastanou i v energetické oblasti. Naše země se od severu na jih i od východu na západ vyští panely fotovoltaických elektráren. Splnil se tak společný cíl o energetické soběstačnosti. Ale jako vždy i tato skutečnost má 2 mince. Tím negativem je, že máme přes den elektrické energie nadbytek a v noci nedostatek. Proto od příštího měsíce bude přijato opatření, že se smí svítit jen přes den do 17 hodin. V létě bude tento čas posunut do 19 hodiny. Po této hodině je zákaz svícení, nejen ve všech domácnostech, ale i divadlech, kinech a podobně. Jediné, kde po této hodině bude svícení povoleno, jsou restaurace. Zde se předpokládá, že díky tržbám bude možno případnou elektrickou energii dokoupit ze Slovenska, ze Slovských Bohunic, z příjmů plynoucích z DPH spotřební hospodách utržené. Na závěr mi dovolte jménem Adolfa Merkela vyhlásit amnestii.
Amnestie se bude týkat všech odsouzených za majetkové delikty převyšující 10 milionů korun. Jedná se o osvobození odsouzených za korupci, podvody a finanční škody. Pokud tito lidé dokázali svou schopnost vydělat více než 10 milionů, je třeba je ocenit a dát jim prostor, aby svůj talent nadále rozvíjeli ve prospěch státu. S těmito lidmi pak náš omylný počítá na klíčová místa státní správy a zvláště pak na rozhodující pozice v mezinárodním obchodu. Vážení spoluobčané, na závěr mi dovolte popřát vám do nového roku pevné zdraví. Bude to potřebovat pro budování naší socialistické vlasti. Přátelé, rád bych vám představil svůj projekt, na který jsem získal grant z Evropské unie a teďka s ním soutěžím v komerčních televizích. V dohledné době se jedná o to, jestli se bude vysílat na Primě nebo na Nově, jelikož jde o zcela nové pojetí, na což čerpám granty ze soudržnosti regionu. A jde grant dokonce i z Vyšegrádské 4. A já mám teda projekt, který bych vám rád představil a týká se počasí. Já si myslím, že ty lidi znesvářený v tom našem regionu je třeba spojit přes něco, co dobře všichni znají, a to je počasí. Takže vystupuju nekonvenčně na obrazovky vaše a přednáším počasí v celém tom našem regionu. Jo. Komplexně. Ono by to šlo udělat určitě i střihově, že by prostě se tady střídali z jednotlivých, já na ně ukážu teďka regionů. Já bych to viděl o 20 stíťáků vejš. Tam vám to ukážu potom. A jednotně komentovat, prosím vás, počasí. S patřičně pohlednou, samozřejmě rosničkou. Takže jdeme. Přátelé, já vím, že to je teďka trošku syrový, jo. Ta mapa není elektronická, rosnička ještě není úplně ve formátu, není sformátovaná úplně, ale prostě si to představte a teďka jede, jo. Teďka jede. Takže gongy, že jo, prostě úvodní znělka, počasí, mapa, jo, a jedem. Vážení přátelé, Česká republika, od západu větry, teploty klesnou až na minus 10 stupňů. Většinou na horách, to je ta zahnědlá část. A tady
nárazový vítr. V nížinách bude dobře. Skoro to bude trošku klouzat, v nížinách budete celkem v pohodě. Teploty denní nějakých 2, 1, 0, něco. Biozátěž, prosím vás, stabilní, 2 až 3. Pozor, prosím vás, v regionech Teplicko, Mostecko, Chomutovsko, psychozátěž 5 až 6. Ostrava stabilních 5, Havířov 8. A tak dále. Pro milovníky sněhu, ne, pardon, sněhové bolníky budou dobré. Pro milovníky sněhu, pro ty, co ho nemilují. Ale přesuneme se k našim sousedům. Chod se do piči s nějakou zimou! Nám zima neje. My jsme statier, my nějaký ten stupíněk som, stupíněk tam, prežijeme to dobré. To je velice zahnědlá část. Tam je nám po hriechu dobré. Tam si neděláme nějaké starosti. Tento region, to je na piču. Tam to v bahně. Ale to jsou Maďari, to my neřešíme. Se Slovákami tady trochu řešíme toto. Že bychom to vyměnili s nima. My bychom měli celou Tatru. A oni keď jich mají rádi, ať si tady ten žitný ostrov vezmu do piči. A to by bylo dobré. Komentář nezúčastněných našim sousedům. Psychozátěž homosexuálů na Slovensku stoupá. 7 až 8. A Maďari na tom taky nejsou dobré, ale vzhledem k výměně možná by mohli být spokojení obě strany. A teraz Polska. Polska, to kraj, kde je věru dobré. Penčo dobré. Tam pogoda v Polské. Opravdu, když budete hledat počasí, prosím vás, tak vám tam vyjede okamžitě pogoda v Polše. To neznamená, že by tam měli pohodu, to je počasí, ano. Takže pogoda v Polše. Já poprosím svého asistenta, jestli by nemohl předníst, jak to tam vypadá, já budu ukazovat. Bude teplejš, podle mě. To bude pogoda dla pogodinky. Poprosím vás, jako není sranda, oni mají stránky pogodinka.pl. Polska pozostanie v plynie vysokého čištění, vyžu z regionu Irlandy. Tak. V vojewództwach zachodnich i północnych układ ten zapewnił ładną pogodę. Poza tym na ogół można spodziewać się dłuższego zachmurzenia, ale padać raczej nigdzie nie powinno, a jeżeli już coś poprosi, to symbolicznie. Z północy kontynentu będzie do nas napływało. Mam przykład. Napływało do nas. Dziękuję. Ciężkie powietrze. Wiatr będzie wiał z kierunków północnych słabo i umiarkowanie. Jedynie w górach i na wybrzeżu jego podmuchy zaczną się wzmagać do dość silnego.
kilometr na půlnoči i za Chodzie. Kraju na ogół obojętny, a poza tym niekorzystny. Od wieczora po morzu zaczną się przejaśnienia. Temperatura maksymalna wyniesie od -2 do 0 stopni w Malopolsce, na Podkarpaciu i Gielčiźnie przez 0 do 1, na wschodzie i w centrum do 4 i 6 stopni na Pomorzu i Wybrzeżu. To už stačilo asi. Wiatr z kierunków zachodnich, umiarkowany, wymagający do dość silnego i porywistego. Nad morzem może być silny i porywisty. Jedynie początkowo na południu kraju, Na poludniu kraju, a poludniu. Půlnoční poludniu já to řekl několik hezkých formulací, který bych vám taky rád přeložil, abyste jim rozuměli. Jo? První taková pěkná formulace byla a sníh a vítr okamžitě zaútočili. Ano. Jednalo se o Olomoucko, znamená to, že se postupně rozfoukal vítr a začal přesýpat prachový sníh a místy se vyskytovaly sněhové jazyky. Pak máme další termín, který se vyskytuje v českých médiích velmi často. Bouřky udeří na Českou republiku. Týká se to mimo jiné zítřka, to je z neděle. Znamená to, prosím vás, že zhruba v této oblasti se ojediněle objeví bouřky. Dohromady bychom nasčítali 5 až 10 výbojů. Potom máme další takový v médiích větší výraz, a to je sice mrazy sevřou republiku. Prosím vás, to se stalo dnes ráno, kdy minimální teploty se stoupily na -2 až -10. Ale proč, aby to bylo správně, -2 až -10, na horách až -15 a v horských údolích až -20. Je to jev, který je poměrně v zimě běžný, ale je potřeba upozornit na to, že sevřou. Zemřeli. Výsledek je jednoznačný. Naše republika má svěrač. No ale kde? Výborně. Panováky, nejlepší ropucha, rosnička, Čech. Že je to české republice. No, vlády, vlády. Ti jsou větší. A já o tom musím.